Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Filibroš a se mnou tady stojí Danek Březina. Ahoj, Filipe. Čau, čau, Danku. Čau. A s Dankem bych si dneska chtěl popovídat o tom, jak funguje v aktuální době rozšířená realita, případně virtuální realita. Tedy něco o budoucnosti a vlastně v podstatě, jaký smysl v tom třeba Dan vidí. Protože já mám pocit, že těch aplikacích je čím dál tím více. V podstatě hodně lidí o tom mluví, že to je právě ta echt budoucnost. No a Dan shodou okolností pár aplikací i vyvíjí, protože je vývojář. Takže já se moc těším, co všechno mi o tom Dan řekne. No, to já taky. Danem. Něco o tobě, než půjdeme k VR, AR, co vlastně ty děláš? Vyvíjíš čistě jenom aplikace o virtuální realitě nebo i nějaký jiný další? Vyvíjím čistě aplikace pro iPhony, s tím, že ale přecházím teď na herní vývoj, který už se pak dá zařadit i víc do té virtuální reality třeba. Mm-hmm. Ale mám spíš zkušenosti s rozšířenou realitou a teď nově až s virtuální realitou posledních pár měsíců. Hele, a jak to je u tebe teda? Spíš preferuješ tu rozšířenou nebo tu virtuální realitu? Tak tím, že mám iPhone v kapse, tak zatím rozšířenou, ale tím, že už se virtuální realita začíná rozšiřovat mezi lidi, tak už pomalu přichází čas i na tu virtuální. Braille se zmenšujou, stávají se dostupnýma jak cenově, tak i na zásobách a tak. Takže spíš se to tak jako prolne dohromady všechno. Ale možná mě napadá, mluvíme virtuální rozšířená realita. Jaký v tom je vlastně rozdíl? Tak virtuální je primárně to, že si dáme na hlavu nějaký headset, který nám odstíní v podstatě kompletně reálný svět a nacházíme, můžeme se najednou ocitnout ve vesmíru, můžeme se ocitnout nevím, na horské dráze a podobně. Tam je důležitý to slůvko realita, protože to fakt vypadá přesně tak, jako kdyby jsme tam stáli. Je na to skvělá třeba hra Mezinárodní stanice, kdy tam jsou přesně ty poměry, tak jak to je nahoře ve vesmíru a je to asi tak jako nejblíž, jak se teď můžeme dostat do vesmíru, my obyčejní lidi. Takže já jsem to vlastně u tebe zkoušel v rámci Oculusu, že jo? Jo. Což jako je strašně vtipný, že je to tak pohltí, že vlastně zapomeneš na to, že existuje nějaká jako skutečná realita. No to, jo? Jako si připadáš, jako že tam seš a já jsem shodou okolností četl nějaký zahraniční články, že údajně právě ta virtuální realita a právě Oculus v čele s nějakýma hrama, jako je Beat Saber, případně s nějakýma horskýma dráhama, střílením, že to lidi pohlcuje mnohem více než klasický hraní, tedy než jako PlayStation nebo Nintendo nebo počítač. Co si o tom myslíš? Je to najednou úplně něco jiného, jak jsi zmínil třeba ten Beat Saber, známá česká hra, celosvětový úspěch, v podstatě must have aplikace pro virtuální realitu. Tak to je jednoduchý sekání kostiček do rytmu hudby. A je to něco jako, nic takového jsem ještě nezažil prostě nikde jinde. Není to na počítači, já nevím, když se vezmu nějakou střílečku, tak tam prostě jenom bez duchu na to koukám, nějak střílem nebo něco takového. Tady u toho se musím najednou soustředit, protože tam najednou na mě letí kostky, nevím, takhle velký kostky třeba, a musím je přesně do toho seknout. Mám v ruce světelný meč v tom správném poměru, v jakém by měl být. Ne jako světelný meč ze Star Wars, ale prostě klasický meč. A sekám. A musím se na to víc nějak jako soustředit, jinak je to jako fakt zajímavý a jiný. Ale pro mě bylo zajímavý, že jsem si s tím hokou tady hrál třeba jako půl hodinku a začal jsem cítit jako svaly, který jako snad ani nemám. Jako, jo, najednou, jak se jako musíš jako různě že, jako uhejbat těm kostkám. A on to vypadá vtipně, že to kouká někdo nezúčastně, jakože děláš takhle jako různý pohyby. Tak bacha na skleničku. Bacha na to, ještě s Macem. By to dopadlo blbě. No, to vzniklo rovnou jako nový jako odvětví VR fitness. Bylo to dost, se proslavilo díky pandemii. Je tam spousta her tady na to, že ti to ukazují, že se máš nějakým způsobem hejbat nebo tak. A dokonce i Beat Saber vydal jako speciální písničku na to, že tam se máš mnohem víc hejbat. Wow. To je prostě příklad. Máš nějakou oblíbenou písničku v Beat Saberu? Mám jich spoustu. Že by Green Day třeba? Jo, Green Day tam jo, jsou. Trefnul no. Se. Tam Boulevard of Broken Dreams byla první, kterou jsem hrál na Expert Plus, na tu nejtěžší úroveň. Je tam spousta zajímavých písniček, jako i přímo od nich, co si nechali vytvořit, ať už Jaroslavem Beckem nebo jinýma skladatelama. Tyjo, kdybych měl takhle jednu zmínit, asi zatím ne. Ne, jednu určitě nezmíním, ale mám tam spoustu. Už, jak jsem říkal, hraju na Expert Plus, což
Je docela zajímavý, to říkali i přímo vývojáři v Beat Saberu, že existuje headset pro PlayStation a tam zjistili, že, nebo mysleli si, že lidský tělo není schopný tak rychlejch pohybů, aha, že to jako ty brýle nesnímali a Beat Saber je vyndal z omylu, že ten, můžou ty lidi tak sekat rychle, že to musí ty brýle stíhat, takže PlayStation museli rychle předělat software, aby jako stíhali Expert Plus písničky Beat Saber. Wow, to je hezký. Hele, furt se mluví jako o Beat Saberu, jsou nějaký další jiné hry, které jsou jako fajn v rámci Oculusu, třeba, já vím, že jsi mě ukazoval Star Wars? Star Wars, to jo? Není úplně jako hra, je to, jmenuje se to něco jako VR Experience, a je to něco jako mezi vyprávěním příběhu a hrou, je to tři díly, rozšiřuje to vesmír Star Wars, že se to odehrává mezi třetí a čtvrtou epizodou. Okay. Tam přiletíte na planetu Mustafar, kde sídlí Darth Vader a tam něco hledáte a podobně. A vy, co se tam děláte, tak prostě chodíte, snažíte se vyřešit nějaký hádanky, ale do toho vám to tam vypráví ten příběh, který je jako víc asi důležitější než ta hra. Není to nic jako dohromady má to tři díly nebo tři epizody, dohromady, já nevím, za hodinu a půl, dvě hodiny, když se to dá projít. A jsi tam jako i v roli Darth Vadera? Ne. Nebo že bys ty jsi v roli nějakého pašeráka nebo takového, ale na konci tam bojuješ s Darth Vaderem. Jo, já myslím, že se můžu vybrat jako temnou nebo správnou stranu síly, že jo? Je to přímo jako lineární, naskriptovaný, přesně tam, kam půjdeš, tak v tu chvíli se něco spustí, když tam nedojdeš, tak se to nespustí a podobně. Jasně. Není to nic volného, prostě musíš jít přesně tam, kam chce ta hra. Jasně. A jak říkám, hlavně tam jde o ten příběh a to, že najednou seš na planetě Mustafar, kde kolem tebe lítají chodí stormtroopři, Darth Vader tě škrtí, spojuje pak s tebou a podobně. A bylo to jako dost zajímavý, protože tam na začátku v podstatě vy tam jste omylem na té planetě a najednou tam stormtroopři jako rozbouchnou dveře, všude dým, a najednou tam na vás naběhnou, ale jako fakt jako reálný. Tak jak stojíš ty proti mě, tak jako by na mě naběhl Stormtrooper. A to jako, když jsem to hrál první den, co jsem měl to jarko, tak to bylo tak jako divný najednou. Ale není to jenom přímo o tady tom povídání, no o té hře, o tom příběhu, je tam pak i jako dodatek, že se tam trénujete na Jedi. Každá epizoda tam má jako jeden výcvik a to už je tak jako volnější, že tam na vás chodí různě stormtroopři, různý droidi a tak. Jo, a ty si zkoušíš světelným mečem. Světelným mečem ovládáš sílu, blástrem střílíš a podobně, takže tady to je dobrý. Hele, co další hry jsou nějaký ještě jako ve vývoji nebo něco jako echt velkého, co se teď jako chystá, očekává? Je tam Superhot VR, což je docela zajímavá hra, jak designově, tak i tím gameplayem, co se tam musí dělat. Je to v podstatě v úplně bílý místnosti, na vás jdou takový jako červený humanoidi, který vás chtějí zabít, co tak. Vy máte k dispozici buď nějaký propriety z té místnosti, třeba nevím, skleničku, talíř, pistol nebo tak. A tak jak se hejbete, když stojíte, tak ty protivníci taky stojí a jak se hejbete třeba rukou nebo vaším pohybem, tak podle té rychlosti ty protivníci na vás jdou, takže si to postupně zpomalujete, zrychlujete a tak. To je zajímavý. A vypadá to jako graficky dost pěkně a je to tak jako, řekl bych, druhá hra po Beat Saberu, kterou jako lidi si instalují. Tam je, u mě je tam problém s těma hrama, že prostě nevím, za kterými bude blbě a za který ne. Třeba Beat Saber, tam člověk stojí na místě, je to v pohodě, nic se nehejbe, jenom na vás chodí jako kostky a tak. To, z toho vám špatně nemůže být, ale třeba horský dráhy, kdy jako fyzicky stojím nebo sedím někde. Koukáš dolů. A pak najednou jedu vláčkem v něčím a furt dolů nahoru, to ten mozek jako úplně nepobírá. No. A teď já jsem ještě u toho zkoušel střílet. To je větší strana, že ještě jdeš dolů a ještě u toho střílíš na terče. Nebo po nějakých dinosaurech a tak. To se mi stávalo první, nevím, dva, tři dny, že jsem dal brejle a musel jsem si na chvíli lehnout. Nebo tak, že to náročí. Ale teď už je to, že si nasadím. Jasně, ty to pohodí, ale tam, dan tam je pořád vlastně, tam už nechodí jinam a co teprve stránky pro dospělé, že jo, ve VR tam jsi furt. No jako je tam, ne přímo stránky pro dospělé, a je tam YouTube, je YouTube nebo Netflix, to je docela zajímavý. Pro YouTube tam jsou 360 videa, to je to, třeba teď v době pandemie jsem se projížděl Las Vegas nebo tak, protože už mi to chybělo, musel jsem tam jít. Nebo třeba na špičce Burj Khalifa, největší mrakodrap na světě, tak se mi tam udělalo špatně. A skočil dolů, jo? Ne, naštěstí ne. Ale to bylo ještě další věc tady v tom, jak je ten dokument Free Solo o týpkovi, který vylezl El Capitana Vím. Bez ještění. Tak on je tam asi 6-minutový sestřih
právě taky v 360. To bylo hodně ošklivý. To ne. A nebo pro někoho hrozně hezký, že jo, třeba, ale... tak to... No a pak Netflix, to je, člověk si nasadí ty brejle a najednou se ocitne v nějakém obýváku, zhasnou mu světla a před ním je obrovská obrazovka, jako v kině skoro. A kouka. Jediný co, tak to rozlišení těch brejlí na Oculus Quest ještě není tak dobrý, aby to jako... abych to třeba vydržel na celý film nebo tak, je to tak jako ještě rozkostičkovaný trochu. Ale já nevím, jednu epizodu Family Guy je v pohodě, jasně, 20 minut. Jasně, OK. Takže to proto lidi musí udělat, či koupit braille? A jsou jako jeden typ, jenom Oculus, Rift, ne, nebo jsou nějaký další? Nebo... je jich strašně moc těch braillí. HTCčko má, PlayStation má k PlayStation 4. Za mě jsou vlastně nejlepší ty Oculus. To je firma, která už teď spadá pod Facebook, Facebook ji koupil. A to jsou takový za mě jako nejvíc průkopníci takového toho mainstreamového VR. Jo. Vydali právě to... rok, možná rok a půl, vydali Oculus Quest, což je v podstatě už jenom ten headset s ovladačema. Ten headset má na sobě 4 kamerky, které si skenujou jak okolí, aby náhodou třeba nenaboural do zdi, když sekám, tak hlavně sledujou i ty ovladače. Jo, jasně. Že tam je důležitý to, že vy se pohybujete v tom prostoru. Takže ten headset musí vědět o tom, kde se ta ruka nachází, jak nahoru, dolů, vlevo, doprava, dopředu, jasně, dozadu. Jasně. A jak se pohybuje. Takže to snímají ty kamerky, plus ještě to komunikuje nějakým způsobem s tím headsetem. A to bylo v podstatě problém, protože před Oculus Quest se na to muselo koupit různý kamerky, které se rozšířily, dali po místnosti, ty snímali toho člověka. Ten headset musel být napojený na počítač, protože v počítači byla jakákoliv výpočetní jednotka na to. Teď existuje na to Oculus Rift, to je ten nejlepší, co Oculus nabízí. To je pořád, musí se to připojit do počítače a pak na tom rozchodíte skvělé hry. Valve třeba vydal Half-Life na to nějakou modifikaci, kterou třeba na Questu člověk nerozchodí. Jo. Quest je v podstatě Android. Jo. Androidí zařízení na mobilní hry. Kolik to koštuje? To je nějakých 10 tisíc, něco přes 10 tisíc, možná 12. Prodávají se dvě verze, 64, 128 giga. Já se ani nejsem jistý, kterou mám, asi 64. Jako nezaplnil jsem to vůbec. To a má asi není ani možný, o toho není tolik, aby se zaplnil? Ne, nebo... není toho tolik zatím. Jasně, no. A ty hry jsou třeba Beat Saber, tak ten má nějakých 200 mega nebo takhle. To je fakt málo takhle, jo? Aha, bych čekal, jako to bude jako gigabajty. Jako ty velký. Star Wars, ty mají snad gigabajt každá. To i hra na iPhone má víc, člověče. No, to. Pak jako teda do toho Beat Saberu si dostahováš ty písničky, tak možná jako tam se to na to, ale v základu, když instaluješ, skloněl nějakých 200 mega. OK. Hele, a teď ten druhý protipol AR. Co pro tebe znamená AR? Jako tedy rozšířená realita, ne ta virtuální. Velký otazník. Velký otazník. Snad ve všem, co může být. Jak jsem říkal, virtuální realita, máme tedy nějaký headset, který máme na sobě. To už je jako daný. To se asi nezmění. Ale rozšířená realita, co se dřív mluvilo o tom, že budou braille. Microsoft vydal tehdy HoloLens, což bylo... jako brejle, ale s takovým velkým pásem okolo hlavy. Nebylo to nic, co by si člověk vzal jako na ulici. To bylo tak, že si zase postavil do místnosti a tam si něco dělal. Bylo to jako docela průmyslové řešení. Dobrý. Google Glass. S tím přišel, přišel, odešel radši. Třeba vyvíjí něco nového, jako kdo ví, že jo? No, to je... Bůh ví. Ale pak přišel Apple 2017 s tím, že máme tady knihovnu pro vývojáře ARKit. My se postaráme o to, že to bude trackovat vaše okolí, bude zjišťovat, jaký tam jsou plochy, jaký tam jsou styčné body a vy na to něco vymyslete. A tady se zatím jako dost naráží na limit toho zařízení, protože jako ještě na začátku tady toho roku jsme měli detekování ploch pomocí fotoaparátu jenom, což znamená, že jsme museli vytáhnout telefon nebo iPad, mít dobrý osvětlení, být ve správné vešce, tady by to našlo, tady tu plochu by to asi našlo, to má docela texturu, ale třeba mít tady takovouhle zeď, tak tam by našlo horší. Jeden malý bod, z toho se plocha udělat nedá. Takže musela být dobrá textura, všechno, trvalo to buď několik sekund, někdy třeba několik desítek sekund. Pamatuju si na to dobře. Ono i obyčejné měření třeba, víte, třeba změřit stůl, kolik má jako na dílku, na výšku a tak, tak to bylo jako problém. V podstatě to bylo do letošního roku jako taková jako věc pro nerdy, kteří si s tím chtěli jenom hrát, že to nemělo nějaký použití pořádný, který by se dalo v každém dnu používat. No ale pak Apple vydal iPad Pro 2020 s LiDAR skenerem.
Game changer. To je, no, za mě asi jako největší zatím od 2017, kdy jako zprovoznil ten ARKit, tak to jako nejvíc posunulo tu rozšířenou realitu dopředu, kdy LiDAR scanner funguje se podobně jako TrueDepth kamera, že vyšle paprsky světla do prostoru a počítá odrazy. Funguje to do 5 metrů od iPadu a zvládne to, nastavíte takhle, tady máte ten iPad, který by to přesně vědělo, že ten stůl končí tady, pod ním je nějaká plocha, vědělo by, kde má ty nohy, vědělo by, že tady se nachází MacBook, tamhle sklenička. A všechno tady, jako, tady my, všechno jako téměř instantně, což jako dobrý. Je tam nějaká malá prodleva, ale v porovnání s trackováním z fotoaparátu to je nic v podstatě. No ale a to praktické použití, že jasně, pamatuju si, když jsem zkoušel třeba aplikaci IKEA, dával jsem si v místnosti nábytek, zkoušel jsem nějaký jednoduchý hry postavění, nějakých komínků, věží, až po sofistikovaný jsem hrál hru na přesně nějakýmhle stole, kde byly bitevní pole, já tam měl svoje panáčky a v podstatě jak nějaký Heroes 3 nebo Warcraft, jsem vlastně šel a posílal jsem je do boje a viděl jsem reálně ty bitvy a chodil jsem okolo stolu s tím iPhonem a to jako bylo za mě jako celkem wow, jako, jo. Jak to vidíš ty teďka jako aktuálně, je to furt stejný, nebo je něco novýho, nebo... Dost tam přinesl ten LiDAR, je to, teď si přesně nespomenu, to název té aplikace Shaper 3D, jestli se nepletu, na CADový tvoření modelů na iPadu. Takže vezmete ten iPad, takhle byste si tady naskenovali celou tu místnost a ono by z toho vzalo, přesně by vědělo, kde jsou stěny a tak, vytvořilo by to, v reálném čase by to vytvořilo 3D model a vy už do toho můžete rovnou něco designovat, nějakou architekturu a tak. Pak, co bylo zajímavé, to ukazoval Apple, že to už tak 2 roky zpátky s iPhonem 10S, pokud se nepletu, že postavil iPhone a byla tam aplikace, která trackovala nějakého člověka, který tam házel míčem na koš. Jo, to si pamatuju. A přesně to vzalo, odkaď házel, jakou měl tomu jo, asi postavu. Kompletně jako úhel, všechno. Přesně. Jo. Pak to skončil trénink a najednou tam měl všechny data. Konkrétně jako tady z toho místa si měl takovou úspěšnost, tady musíš zlepšit tohle a tohle. Tady je jako problém finance, že třeba tady to jako vytvořit, to není úplně jednoduchý a to cílový publikum jako na to dost malý, na něco takového. Myslím, že by to bylo jako masově stahovaný App Store a tak dále. Jo. Jako, tak. Myslím, že možná ta IKEA udělala nejvíc jako počet stažení nakonec, to zkoušelo jako asi IKEA je tak jako nejzákladnější aplikace asi na to, možná až nějaký měření. No, přesně, jo, to je ono. No, to je jakoby, a ty sám máš jako v hlavě něco, já teď nechci, aby ti tady jako někdo vykradl nějaký nápad, super, ale je něco, co bys ty chtěl vidět v AR a dávalo by ti to, jak řeknu, klasik smysl? No, aby jsme se tady nezaháněli nějakých spekulací, tak dá se očekávat, že asi jako Apple vydá nějaký brýle nebo něco takovýhle. Chipy. Něco chipy. Prostě něco, že ten mobil je dost limitující na to. I iPad, prostě všechno je to limitující na to. Musí to člověk mít před těma očima, aby měl volné ruce na to. A to, co, na co se strašně těším, a to si pak určitě někdy udělám, tak je, že třeba tady bude stůl. A já nevím, budu mít tady třeba jenom místo Macu, iPhone nebo něco takového. Načutu si ho a rovnou se mi z toho odhodí nějaká obrazovka a tady budu mít, já nevím, zprávy, tady budu mít něco, tady budu mít klávesnici, kde budu psát. Jo. A takhle se to postupně budu šoupat. Takže to bude jako virtuální deska. Virtuální deska, přesně vlastně tak. Furt to bude dřevo a já si tady vlastně jako virtuálně něco a jako je Westworld. Tam je přesně, takový, ani jako nebude muset být na desce, může to třeba tady 90 stupňů být v tom. A pak jako Minority Report. Ono jako fakt zní to jako nehrázný sci-fi, ale jako tady to už se normálně, už jsou na to jako různý koncepty, já jsem si taky jednou zkoušel, je to prostě fakt jenom koncept z iPhoneu, že tady se mi objevily, bylo tam počasí, měl jsem tam nějaký jako textový pole, kam jsem si mohl psát a podobně, ale prostě jednou rukou jsem musel držet iPhone a druhou jsem s tím mohl něco dělat, takže jako to je limitující. Jo, to si pamatuju. A jako fakt už tady to není sci-fi, no, to je otázka, až to Apple vydá, tak pár měsíců, možná už jako přímo, nebo jestli to Apple vydá tam. Dá se jako počítat, že asi něco bude, ale... Třeba Tim už sedí v Apple Parku a už tam takhle listuje a čte si takhle maily a tak, víš. Každopádně já vím, že jsme se spolu bavili o Facebooku a jeho plánech jako z hlediska rozšířené reality, že třeba půjdeš ulicema a přesně jako budeš vědět, kde se nacházíš, jaká to je ulice, jaká tam je restaurace, jestli naproti tobě holka je zadaná nebo nezadaná. A to je jako celkem jako taky jako a zajímavý. Už to není jenom Facebook, už je to i Apple, ale trošku z bezpečnějšího hlediska.
To, abych si to vysvětlil, Facebook už oznámil, to mám nevím, že rok, že pracuje opravdu na brýlích pro rozšířenou realitu a budou někdy si za 2, za 3 roky. A to, co on chce, aby udělat, aby to bylo použitelné v každodenní situaci. Což znamená, já nevím, vyjdu třeba z baráku, budu mít brýle na sobě a řekne mi to, vychází z baráku, nezapomeň tady na to, tady na to, tady na to. Nebo vycházíš, máš v plánu tohle, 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 běž tamhle. A aby to mohlo takhle přesně trackovat, tak GPSka na to nestačí. Ať už třeba v místnostech, kde ten signál se strašně rozptýlí a ani třeba neprojde pořádně tak, jak by měl, takže tam to rozmezí je hodně velký, tak třeba i na ulici, kde to tam je, já nevím, 2 metry na GPSku. Takže to, s čím Apple přišel, teda Apple, Facebook přišel, tak je něco, čemu se říká live mapa, živý mapy, kdy on má obrovskou databázi našich fotek. Přesně tak. Bohužel. A říká, že z toho sestaví jako 3D model světa. A ty brýle pak budou trackovat přesně, kde ví, kde budou. Podle GPS lokace určí jako konkrétní nějaký okruh a v něm ví, tady se nachází tady to, tady to, tady to. A ty brýle to pak sejmou fotoaparátem, že bude mít asi nějakou čočku fotoaparátu. A pak přesně určí, nacházíš se tady ve dveřích, v bytě číslo 5, na tady té ulici. A tady je problém z mýho pohledu to, že to bere prostě z našich fotek. Jasně, bezpečí. Je třeba možný, že teď jsem v poslední době na to nekoukal, a že by třeba s tím to stáhl, nevím, ale tehdy, když to před rokem zveřejňovali, tak říkali, že prostě má k databázi našich fotek. Apple, ten s tím přišel letos na WWDC 2020, je to v rámci ARKy 4C. A ty máš vlastně jenom Appleovský publikum, že jo? Jo, v podstatě jo. V podstatě jo. Tak od iOS 13 jsou v mapách taky jako Appleovský Street View. Je to v pár městech, v San Francisco, nevím, v Los Angeles, možná v New Yorku. Jasně. Teď tam nějaký další města přibyly. Což znamená, že Apple si vzal nějaký auto, nasnímal si všechny ty ulice a tak. A nad tady tou databází těch obrázků v podstatě udělal podobné řešení jako Facebook, ale nebere tam žádný jako fotky uživatelů nebo tak, je to přesně jenom to, co si on sám vyfotil, což na jednu stranu je dost omezující, protože než se to dostane třeba k nám do Čech, jasně, bude to hutrovat, že jo? Jo, ale ty přesně ví, že tam může, já nevím, budeme v nějakým New Yorku, nebudeme vědět, který z těch mrakodrapů je Empire State Building, tak se podíváme, tam se nám to ukáže, tady je Empire State Building, jo, tady. Tam běž. No. Takže takhle bude fungovat Apple, respektive už funguje v rámci iOS 14. Takže jako pokud to správně chápu, ty sám za sebe víc vidíš jako budoucnost v AR než ve VR. Že VR už jakoby je hotový, že jo? Prostě nějaký braille, nějaký headset, nějaký operační systém a hraješ hry nebo něco ovládáš. Když to AR jako nabízí to, ten kontakt s tou naší skutečnou realitou a s tou virtuální jako asi něco víc. Ono se to prolne dohromady. Třeba Oculus Quest, tak jak jsem říkal, má na sobě 4 čočky foťáku a tam se taky dá snímat okolí, takže můžu do reálného světa promítnout nějaký 3D objekt nebo tak. Takže jako spíš se to prolne dohromady a bude to takový jako nějaký brýle, který, když se vyvine technologie, tak nás zatmí a budeme v nějakém virtuálním světě. Jo, jo. Když budeme chtít chodit, tak budeme mít normálně klasický brýle. A tady je docela jako zajímavá otázka, jako taková jako filozofická, možná i jak to jako budeme dělat, že ty sice máš brýle dioptrický, ale třeba dioptrický nemám, což znamená, jako, že teď, když bych to budu chtít používat, tak budu celou dobu chodit s brýlema. Když, jestli to vydá Apple, tak budeme mít všichni stejný brýle, tak jako máme teď všichni stejný hodinky. Jediný, co tak se bude lišit trošku jako pásky. Jo, jako nožičky, nožičky jiný. Jak to bude s baterkou? Jako budeme mít na sobě prostě hodinu, teda celý den nějakou baterku jako, že vařící. Apple Store jako mě budou měřit zrak kvůli dioptrím? No, nebo jak to jako budu konzultovat se svým optikem? Jako, že já mám, že chodím na kontrolu pravidelně jako většinou po roce nebo po půl roce, tak jako víš co. Teď mám ještě různý k tomu přidružený vady, jako typická třeba cylindrická vada, kdy jako rozšíření čoček a nějaká akomodace, tak jako jak to všechno řešit? Víš, jako do těch brýlí, do těch skel, jako, protože já třeba klasický sluneční brýle vůbec nenosím. A to je otázka jako nějakého zdraví nebo životního stylu, ale pak tady je otázka soukromí, protože dá se předpokládat ty brýle, ať už to bude od Apple nebo od kohokoliv, musí mít nějaký, jako, nějakou kamerku, která bude trackovat naše ruce, aby jsme pak s tím mohli reagovat, aby jsme mohli ovládat ty digitální prvky. Tak jako najednou budeme všichni chodit s čočkou fotoaparátu po ulici, budeme se koukat na lidi. A
No a pak je otázka, jako kdyby to neměly být brejle, jako co by to mělo být za zařízení? Ty jakoby nosíš, máš, jako dát to do hodiny, přesně, anebo jo, pak mě, jako si říkám, to je fajn, to co říkáš ty, jo, že třeba přijdu i s hodinkama nebo s iPhonem, položím si, a mi to tady promítne pro mě jako virtuálně, ale musím to něco jako vidět, budu držet iPhone pořád, nebo hodinky, nebo to bude nějaký čip, nebo nevím, čepice, nebo víš, jako co dalšího by to mohlo být za doplněk, nebo tady nějaká kamerka někde jako na tričku připnutá, nebo co by to jako mělo být, víš? Nutně jako netuším, tady to co jiného než brýle, nebo tak už fakt něco jenom do mozku, nebo implantát, no. Jestli vůbec jako z fyzikálního hlediska možný, nebo biologického, mít tady jenom něco jako položeného, co by jako vysílalo nějaký vlny, netuším tady to. No hele, v tomhle tom směru, když se podívám, znáte seriál na Netflixu Black Mirror, tak teď jsem viděl přesně, jakož tady mám dokoukaný díl, jak mu implantovali v nějakém herním studiu implantát jako do mozku a on celý svůj den prožil během sekundy a ten jeho mozek to nezvládl a prostě umřel tam na místě. Jo, a to byl jako fakt dobrý díl, jako si člověk zamyslí, co to může udělat, jako když něco napojíš na náš nervový systém, jako do našeho mozku, který už tak jako je neprobádaný, jako z hlediska medicínského a dalšího. Co to uděláš, tam dáš jako něco jako nějaký úplně výpočetní výkon. Prostě jako nabustuješ vlastní mozek a co to pak může s tebou jako udělat a kam tě to může posunout, jo? To je... No, to, je jako, to jsou takovýhle otázky k tomu, že jako, když jsme tady měli hodinky jako další zařízení po iPhoneu, tak to nám v podstatě nic nedělá, že jo? To jsou obyčejné hodinky, které ukazují čas, nic to nemusí snímat, jo? Má to nějakou baterku, která ten jeden den vydrží, ale v podstatě to nemá žádný výpočetní výkon. Jasně, no. Maximálně z toho máš vyrážku, když to špatně. Máš vyrážku nebo jako živí to GPSku, no, tak. No. Jsme zvyklí na to, že to vydrží, nevím, 4 hodiny, 5 hodin s GPSkou. Jo, tohle bude jako zajímavý sledovat, co to jakoby udělá, kam se to jako posune. A myslím si, že je asi fajn být na to připravený i z hlediska toho, že třeba takový jako dobrý vývojář na VR, AR se asi jako v budoucnosti uplatní možná. To se uvidí, no. Jo. A to je možná i to, kam ty směřuješ, viď? Trošku. Profesně. A nebo mít svoje vlastní Star Wars vytvořený. Jo, takhle vlastní hru. Proč by ne? Takže máme pro vás tady jako spoustu rad a nápadů, co třeba sami jako můžete udělat v této problematice a kam se orientovat, protože je to zajímavý, minimálně na vyzkoušení. A mi se třeba líbí, že jsou i kavárny nebo firmy, které se zabývají, že tam přijete a zahrajete si. Jo, vím, že skoro v několika městech jsou, zaplatíte si nějakou hodinku Oculus, vyzkoušíte si to a když se vám to líbí, tak si to pak můžete koupit domů pro domácí hraní. No, tady bylo zajímavý, že třeba zrovna ten Oculus Quest tak nebyl dost dlouho dostupný na skladě. Aha. Hlavně díky i pandemii a tak. Tam se čekalo několik měsíců na to vždycky. Jasně. A nebo pak nějaký třeba jetej, že jo? Přijde asi bazary to budou pár. Asi jako nějakých pár jich budou, no. Tady je docela zajímavý to, že máme iPhone, který už je dospělý produkt, na kterým už přidají tam možná čočku za nějakou další navíc, lepší foťák. To je všechno. Ale ten Oculus Quest, tak to je zrovna teďko na takovém tom začátku, kdy každá ta další verze se dá očekávat, že tam bude něco wow, obrovského, novýho a bude se to rozměnit. Takže jako... Přesně, no. A zároveň to furt není masovka. Jako věřím tomu, že tady bude spousta lidí, kteří o tom budou slyšet poprvé. Jo, no, to je pravda. Není to masovka. No, pokud se nepletu, tak třeba Beat Saber, což je, jak jsem říkal, ta hra, kterou kdo má virtuální realitu a ta to podporuje, tak má prostě Beat Saber. Jako tam. Není nic lepšího. Tak ty mají ohlásili, mám dojem, 2 miliony prodaných kusů. Což jako je hezký, ale furt to jako úplně není jako... Není. A jako to jsou nejprodávanější hrou ve VR. No. A teď se jenom to bylo jako masový, jako je iPhone. No, to za pár let. No, OK. Hele, Dane, díky za rozhovor, díky, že jsi přišel. A jako vždy se budu těšit třeba na viděnou někdy u dalšího videa s tebou. OK, taky díky za pozvání. Tak jo, mějte se hezky, díky. Čau.